interpelace je vyřízena. Dalším interpelujícím je pan poslanec Zdeněk Ondráček, který bude interpelovat předsedu vlády ve věci odměňování policistů. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane premiére, kolegyně, kolegové. Na úvod bych řekl, že pokud zde budu mluvit o policistech, tak částečně myslím také ostatní příslušníky bezpečnostních sborů podle zákona 361. Jsem velice rád, že vláda České republiky se rozhodla o navýšení početních stavů policistů a pro rok 2016 se rozhodla, že znáboruje nebo nově přijme 850 nových policistů. Nábor to však nebude jednoduchý, protože pokud chci kvalitního člověka, tak ho musím také náležitě odměnit. Pokud se podívám do nařízení vlády číslo 286 z roku 2015, kterým se stanoví základní tarify pro odměňování příslušníků bezpečnostních sborů, tak u mladého nastupujícího policisty s maturitou, který splní všechny ostatní podmínky, je plat kolem 15 tisíc. Hrubého samozřejmě. Pokud by nám sloužil zde v Praze v přímém výkonu, tak má rizikový příplatek ještě 6 tisíc korun. Takže jsme na nějakém hrubé odměně 21 tisíc. Plus mínus. Pokud nebude v Praze, je to podstatně menší. Když se podíváte do tramvaje pražské hromadné dopravy, tak uvidíte, že Praha schání také strážníky a nabízí jim plat nástupní 30 tisíc korun. Plus dopravu zadarmo, příspěvek na bydlení a další. Takže já se vás, pane premiére, ptám, zamýšlíte se nad přenastavením základních tarifů pro odměňování příslušníků a jaký by podle vás měl být nástupní plat policisty? Děkuji za odpověď. Děkuji. I za dodržení času k otázce v ústní interpelaci. Pan premiér je připraven k odpovědi. Prosím, pane předsedo vlády. Děkuji. Vážený pane místopředsedo, vážené poslankyně, vážení poslanci, dovolte mi, abych na úvod ještě zmínil pár věcí, které se týkají celkového kontextu té otázky, kterou pan poslanec Ondráček položil. Protože my jsme v situaci, kdy zaprvé postupně zvyšujeme počet příslušníků policie, protože v minulých letech docházelo k výraznému poklesu. My jsme se rozhodli jako vláda, že to změníme, to znamená, měli by přibýt zhruba 4000 policistů, čili provádíme tento nábor. Současně je dobré poznamenat, že obdobný nábor provádí armáda České republiky, protože posilujeme i počty příslušníků armády. Vedle toho máme rekordně nízkou nezaměstnanost. Loni jsme měli nejméně lidí bez práce v rámci Evropské unie společně s Německem. To znamená, máme tady nábor k policii, máme tady nábor k armádě, máme tady naštěstí velmi nízkou nezaměstnanost. A pak tady samozřejmě máme velké rozdíly z hlediska platů v jednotlivých regionech. To, co pan poslanec zmínil, ten rozdíl, který je nejvíce nejmarkantnější, je vlastně v Praze, kde samozřejmě ty průměrné platy z hlediska regionálních rozdílů jsou mnohem vyšší než jinde. A tady samozřejmě ten rozdíl toho nástupního platu policii a nástupního platu do jiných obdobných zaměstnání je asi největší. Kdybychom se dívali na platy v jižních Čechách nebo třeba na platy v Olomouckém kraji, tak by pravděpodobně ten rozdíl nebyl takový jako u toho příkladu, který se dotkl hlavního města. Za druhé, chci zmínit, že vláda se snaží celkově platy policistů zvýšit, ale nejde jenom o policisty, jde také o další příslušníky ozbrojených sborů, chci zmínit hasiče a my se snažíme a snažili jsme se vrátit v těch uplynulých dvou letech policistům a hasičům to, co jim sebrala předcházející vláda Petra Nečase, která snížila tarifní platy. My se snažíme o 10%, my se snažíme postupnými kroky ty tarifní platy vrátit zpátky. To znamená, že k 1. listopadu roku 2014 se zvýšil základní tarifní plat příslušníka policie o 3,5%. 1. ledna 2015 se potom ten tarifní plat zvýšil o 1,5%. A 1. listopadu 2015, tedy loni, došlo ke zvýšení základního tarifního platu o 3%.
Když se podíváme na to, jak vypadal nástupní plat policisty v roce 2011, tak celkem on mohl počítat s částkou 15 820 korun, to je ten základní tarif, nástupní plat policisty. Od 1. listopadu 2015 ta částka je zhruba necelých 17 tisíc korun. Po ukončení základní odborné přípravy je policista zařazen do třetí tarifní třídy a plat se potom každé 3 roky zvyšuje o 1 stupeň, to znamená, je tam platový automat. Pak jsou tam samozřejmě další složky služebního příjmu policisty, se kterými se dá pracovat, to znamená, kromě toho základního tarifu a zvláštního příplatku, je to osobní příplatek, odměna, příplatek za službu v zahraničí a příplatek za vedení. To jsou tedy příplatky, které potom ještě ovlivňují tu celkovou výši platu policisty. Chtěl bych pana poslance Ondráčka ujistit o tom, že vláda si je vědoma toho problému, který tady dnes je, z hlediska konkurenceschopnosti nabídky, která je předkládána ze strany Policie České republiky a Ministerstva vnitra jako zaměstnavatele, i s ohledem na všechny ty faktory, které jsem zmínil. A cílem vlády je, abychom postupně pokračovali i v následujícím období ve zvyšování tarifních platů zaměstnanců veřejného sektoru, včetně tarifních platů příslušníků policie. V těch uplynulých 2 letech se nám podařilo policii výrazně personálně stabilizovat, naplnila se volná tabulková místa, snížily se odchody policistů, což je, myslím, velmi důležitá věc, to znamená, zvýšilo se relativní procento zkušenějších policistů, příslušníků sboru, a já jsem přesvědčený o tom, že ten loňský výborný výsledek, kdy se podařilo meziročně snížit kriminalitu o 14% v České republice, 14% je výrazný skok z hlediska snížení kriminality, tak je to také výsledek toho, že se stabilizoval policejní sbor, že jsme ho stabilizovali personálně, že se naplnila postupně ta volná tabulková místa a že policie je schopna policistům nabídnout i perspektivu postupného zvyšování platů. Děkuji panu premiérovi. Doplňující otázku položí pan poslanec Zdeněk Ondráček. Prosím, pane poslanče. Ještě jednou děkuji. Pane premiére, všechno, co jste řekl, mě samozřejmě známe, protože se s tím zabývám. Jsem rád, že jste řekl, že sice navyšujete, ale že jste postupně vraceli. Ano, vrátili jste to, co bylo odebráno Nečasovo-Kalouskou vládou. Ovšem, stále je tady reálný propad mez příslušníků o cca 9%, protože mezi tím za těch 7 let byla míra inflace. Pokud mluvíte o tom, že se daří náborovat a doplňujete tabulkové stavy, no, pokud bychom nechtěli jít úplně daleko, tak pojďme jenom tady za dveře tohoto sálu, kde je ochranná služba. 10 lidí tabulkově tady chybí. A kolik desítek a stovek hodin tady lidi musí udělat na přesčasech nebo zadarmo, o tom můžeme klidně diskutovat a já takovou interpelaci dám odpovědnému ministru vnitra. Znova se vás zeptám na tu konkrétní otázku, na kterou jste mi bohužel neodpověděl. Jaký by podle vás měl být nástupní plat policisty? Stačí, když mě řeknete nějakou částku. Děkuji. Pan premiér, jestli má zájem o doplňující odpověď. Ano. Prosím, pane premiér. Děkuji. Já jsem zde před malou chvíli v té první části své odpovědi uvedl, jakým způsobem se platy policistů zvyšovaly v tom uplynulém období. Já myslím, že to je důležitá změna oproti tomu, co jsme tady viděli v minulosti, protože v minulosti policie příliš perspektivu neměla. S čím se policisté setkávali, když nastoupili? Setkávali se s tím, že se snižovaly tarifní platy. Setkávali se s tím, že se rušily policejní okrsky. Snižovaly se tabulková místa v rámci policie. Setkávali se s tím, že chyběly peníze na zajištění základního provozu policie. Já si pamatuju, a jsou to 3-4 roky zpátky, kdy kraje a města přispívali policii, dávali dary policii, policejním okrskům, aby policisté vůbec měli na benzín a mohli zajišťovat tu práci, kterou by zajišťovat měli. Já jsem rád, že tyhle věci už jsou minulostí, že policisté nemusí žebrat na radnicích, aby mohli vjet s policejním vozem z garáže
a že dneska policie má perspektivu, má jasno, kolik lidí bude mít, nabírá nové příslušníky, a já bych si samozřejmě přál, stejně nepochybně jako pan poslanec Ondráček i další poslanci a poslankyně v této sněmovně, abychom byli schopni nabídnout konkurenceschopný plat pro nastupujícího policistu. Aby k policii šli lidé, kteří s tím spojují své dlouhodobé plány, kteří tam skutečně chtějí pracovat pro zajištění bezpečnosti a chtějí u policie chránit své spoluobčany. Ale musíme se k tomu dostat postupně. Nemůžeme udělat nějaké radikální jednorázové zvýšení platu jenom u policistů, jenom u nastupujících policistů. Já jsem stoupencem toho, abychom každý rok učinili krok ke zvýšení tarifních platů a na konci volebního období budeme schopni jasně doložit, jak jsme postupně odměňování policistů zlepšili. Ale není to jenom o tom odměňování. Je to o celkových podmínkách, které jsou pro práci policistů ze strany Ministerstva vnitra a Policie České republiky vytvářeny.